V tomto videu si ukážeme, jak sestavit CV fotoknihu s pomocí asistenta. Po výběru velikosti své CV fotoknihy zvolte možnost nechat vytvořit návrh. Ze záložky Vybrat složku vyberte fotografie, které do CV fotoknihy chcete umístit. A všechny je přetáhněte na pracovní plochu. V této tabulce si můžete určit počet stran a počet fotografií na jednotlivých stranách. V možnostech pro volbu fotografií zvolte řazení snímků buď podle datumu nebo podle názvu souboru. Obsahují-li vaše fotografie i portréty, doporučujeme zvolit volbu zamezit oříznutí obličejů. A celou volbu potvrdíme tlačítkem Hotovo. V dalším kroku přestoupíme na výběr stylu. Z nabízených stylů si vybereme ten, který se nám nejvíce líbí. Můžeme zvolit jednoduché styly, které využijeme vlastně jenom k rozmístění fotografií a dále na stránkách budeme sami pracovat. A nebo využijeme tematické styly vhodné k našim fotografiím. Asistent nejen uspořádá automaticky fotografie, ale i každou stránku graficky upraví. V záložce styly najdete i jiné grafické návrhy. A pak stačí si pouze vybrat ten nejhezčí návrh a objednat si ho pomocí nákupního košíku. Takto pak může vypadat váš finální produkt vytvořený s pomocí asistenta. Děkujeme za pozornost a těšíme se na setkání u dalších videonávodů. Máte-li ještě nějaké dotazy, neváhejte kontaktovat naše zákaznické centrum, kde vám ochotně poradí s vytvářením vašich CV fotoknih.